Přátelé, kamarádi, kamarádi vzduchovkáři, tady před kamerou na vysokém stativu s mikrofonem na klopě a pod dohledem tadyhle z té krásný dřevěný surikaty je Alexus a já jsem tady s unboxingem vzduchové pušky AEA Challenger Bullpup poslední generace. Co vlastně v té krabici máme, no, tak klasický návod v angličtině. Vlastní pušku, dva zásobníčky a plnící pin. Po případě tuningovou vložku na zvýšení výkonu, protože puška chodí většinou ve výkonu. S 7,5 J je potřeba výkon přestavět. U pušek AEA je výborná věc, že nepotřebujete vagon nářadí a že většinou to nářadí je v metrickém systému a tudíž nemusíte běhat po sousedech a půjčit si nářadí, ale doporučuji rozhodně mít kvalitní nářadí. Tak, pažbu dáme dolů. Je to trošku jako na hulváta, ale povolíme kartuši, super. Kartuše samozřejmě se povoluje jenom, když v ní vzduch není, ale protože puška cestovala nějakou dopravou. Tak, vyjmeme kartuši. Rozpůjla se to šikovně, je to nový. No a teďko to přijde, ale já už vidím tady ze spoda spodek regulátoru, takže je jasný, že vevnitř regulátor je. Takže je zbytečný rovnou plánovat nějaký dokup a pušky kolem 18 000 Kč, včetně regulátoru. Takže regulátor v pušce je, není jakýmkoliv způsobem cejchovaný, takže by to chtělo buď to regl tester a zjistit si, kolik na regulátoru je, anebo prostě věřit tomu, jak to nastavil výrobce, ale já jsem si jistý, že výkon je omezený prouděním přes transfer port, takže můžu tuhle tu kartuši si složit. To můžu udělat, až budu video předělávat, nebo video předělávat, až se pustím do toho výkonnostního tuningu. Tak, povolím. Tak neumělej střih, učím se střihat, povolím omezovač průtoku. Tak a teď to překvápko. Hej, vytáhnu. No a vidím, že nic nevidím, že tam téměř není dírka. Takže nemá vzduch kudy proudit. Takže prostě teď je to omezený na úplně minimum. A druhý omezovač výkonu. Je vlastně ještě vevnitř vložená taková vložka, která slouží jako transfer port. Nevím, jestli to tam bude vidět, ale opět to bude minimální dírka. Natočit se to dá, ta dírka je poměrně minimální, ale nicméně rozhodím další část a šáhnu dovnitř. Abych se dostal k tomu transfer portu, je dobrý si povolit tady tuhle tu část, vyšroubovat tu prodloužení. Tohle je vlastně power plenum. Sundat to power plenum, protože tady je ten regulátor a tohle je power plenum, který samozřejmě můžu nalejt vodu a zjistit, jak to power plenum je velký, ale protože potřebuji, abych se dostal lidským způsobem k tomu transfer portu, se líbí, jak prostě někdo nešetří závitem. No, prostě to je závitu, že se kazí. Tak. A teďko povolím tyhle ty čtyři šrouby. Přední dva šrouby jdou povolit velmi lidským způsobem, to je jednoduchý. Tak. A tady vzadu tyhle ty dva šrouby je nutno povolovat cikcak, protože je tady taková opora,
nejde to prostě, vyjedu, musím přihazovat cikcak. Zároveň pozor, až otevřete, tak vám vystřelí to levíčko, protože pod víčkem je schovaná pružina a to je jenom v případě, že byste ty šrouby vytáhli úplně ven. Tak, už to bude. Tak. Jak já jsem ve svém improvizovaném rádoby studiu. Tak a teď jsem se dostal k tomu portu. Ono to vypadalo, že port má omezený průtok, ale vidím, že je s dostatečně velkou dírou. Ale vevnitř bude malá. Takže malinký port. Tak. Tenhle ten transfer port můžete dostat, tohle je transfer port, ten dostanete v balení od seriózního prodejce a opět. Žádná dírka, kudy by proudil vzduch, tam úplně minimální otvor. Úplně, no ten otvor má tak 0,2 mm, slunce skrz to vidět není. Samozřejmě stačí ho převrtat a mám plnohodnotnou. Slušný prodejce vám prodá servisní sadu, anebo vám rovnou pušku poskytne, otevřenou na maximální výkon. Takže já si teď dám fakt velkou pauzu, převrtám transfer port, převrtám omezovač výkonu, dejme tomu 4 dírkou, 4,5 mm dírka a budu pokračovat za chviličku ve videu. Zpátky po tuningu. Takže vyndal jsem ten transfer port a omezovač průtoku, nebo chcete-li stavítko výkonu. Takže omezovač nebo transfer port je převrtaný vrtákem, dejme tomu 6 mm a vrátil bych to sem zpátky a tadyhle je ten průchozí škrtič, ten kulovej čep, který škrtí. Takže zamáčknu díl, domáčknu na svoje místo, vrátím omezovač průtoku. No, bude chvilku trvat a musím to přesně vychytat. Pauzička. Takže port je vložený zpátky v rámu zbraně, včetně omezovače výkonu nebo omezovače průtoku. Tak a sesadím zbraň, což je poměrně jednoduchý, když se to umí. Když se to neumí, tak to prostě trvá. Všechno si sedne, je to frézovaný, soustružený, je to prostě třískově obráběný. Žádná slitkařina, na všem je Elox. Není to stříkaný barvou, to znamená, že kdybyste se na to báli šáhnout v solných solích, no hydroxytrasilný a solný, prostě abyste mohli provádět eloxování. Že kdyby to bylo ze zinkálových slitin, tak to odnesete na Elox a ono se vám to prostě v té lázni, ve které se to dělá, rozpadne, rozpustí, zmizí to v ní. Takže ne, tohle z toho prostě ty zbraně AEA, což znamená jako AL, prostě pro přesnost, accuracy a za dobrý peníze. Já nevím, jestli se to tak dá otrocky přeložit, ale překládal bych to otrocky za rozumné peníze a přesná záležitost. A poprosím o pauzičku zase. Takže zpátky natočit tenhle ten díl. Samozřejmě můžu si pomoct, aby to bylo jednodušší. Si to takhle celý sesadím. A vlastně samotíží, jak budu dotahovat, se to celý samo sešroubuje. Je to takový vyndavací a zastandací. A nejlepší je postrácet šrouby. Úplně ultra pohodlný to mám, prostě jako točit videa na vozíčku, není tak, ale slíbil jsem vám pytel videí, tak musím točit. A těmhle s těm AEAčkům se věnuju, protože mě fakt překvapují ty vzduchovky od AEA, který když nahoru zatoužíte si je koupit, tak je u mě seženete. Samozřejmě držím na to servis.
Je to není problém. Ale vidíte, že je to fakt dobře soustružený. Nic jsem neupravoval. Je to opravdu puška vybalená z bedny. Nic jsem na tom nedělal. A samozřejmě po tomhle z tom unboxingu, složení a výkonnostním tuningu se pověnuju přesnosti ve střelbě. Mám tady připravený puškohled Optisan 4-16 v první ohniskový. Jsem u sebe na firmě, u sebe na servisu, mám tady k dispozici 19 metrů, což samozřejmě může někdo říct, ale to je totálně nevypovídající o přesnosti, ale pokud na 19 metrů nasázím všechno u úplně nový holý zbraně pod korunu, já budu maximálně spokojený. Takže s videem budu určitě pokračovat, za chviličku, až pušku složím a bude tady nějaká střelba, nějaký povídání ke střelbě. Takže jeden ucený úsměv. Přátelé, kamarádi, poslední část videa. Snad z toho videa nevídu jako úplný trotl, protože jsme to sestříhávali postupně, protože ke mně na servis docházejí kamarádi. Třeba jeden kamarád strašně zatoužil potom naladit vzduchovou pušku AirArms TX200HC a ano, je to kurva drátek. Ale nicméně zpátky k AEA, k Challengeru Bullpup. Challengery nebo vůbec AEAčka mají zásobníky v plastu a klasický nabíjení, když to někdo řeší. Tohle to víčko natáhnu v protisměru hodinových ručiček. Ano, v mých rukou je to báječný. Zajistím jednou diabolkou, kterou nasunu košilkou dovnitř a teď můžu směle dohazovat do zásobníčku další a další diabolky. Samozřejmě jsem z toho nějaký rozgramlaný. No, nedoporučuji snad používat jiný střelivo než diabolky od firmy ESB, Josef Schultz Bohumín. Používám exakty Kingy, King o hmotnosti 1,645 gramů. S touhletou diabolkou, s tímhletím střelivem jsem naladil Bullpupa na 250 metrů. Takže 250 metrů, jednoduchý výpočet, 250 metrů krát 250 metrů, krát hmotnost diabolky 1,645 a to celé vydělím koeficientem 2000 a vyjde mi nějaký 49,5 joulu. To je, by někdo řekl, na 6,35 málo a samozřejmě, že se ten tuning dá posouvat dál předepnutím bicí pružiny, zvýšením průtoku. Já mám terč na těch 19 metrech, zásobníček jsem vložil do větrovky z pravé strany, zavřu biatlonovou kličku a můžu směle střílet. Mám na 19 metrech takový reflexní terče, který samozřejmě zveřejním. Vedu to tak, že střílím z úplně nové zbraně, ze který jsem dal jeden zásobníček pro nastřelení pušky a 4 výstřely přes hradla. Takže potřebuji, aby se ta puška usadila, aby si hlaveň sedla. Ale i tak, když neudělám nějakou kravinu, tak ty výstřely se dají pod korunovou minci. A precize je slušná, prostě AEA. Precizní a efektivní, když to přeložím do češtiny. Co k té pušce dodat? Tlakový kontejner je vyroben z Duralu třídy 70-75, což je taky Dural, kterému se říká Super Dural. A na hlavní návlek, kterému se říká Shroud, takže jako poloviční tlumič, hlaveň poměrně tenká, puška není tak těžká, takže se dá úplně na pohodu tahat všude možně. Tohle byl poslední výstřel. Tak, teď je to bez diabolky. Natáhnu kličku, vyndám zásobníček. Mám tady připravený druhý zásobníček. V balení jsou vždycky dva zásobníčky. V balení je ještě plnící pin. Stejný standard, jako je u vzduchovek známých pod jménem Snowpeak nebo Artemis.
jsou to vlastně to hnízdo těch pušek je ve stejném baráku. Já tu střelbu utnu. Je možnost naprosto pohodově vypustit kličku. Držím kličku, zmáčknu spoušť. Vypustil jsem. Manuální pojistka, která se zařazuje jenom když je natažený bicí ústroj. Jo? Není potřeba. Když vypustím, tak se téměř pojistka nehybe. Teď teprve docvakne, protože proč zajišťovat zbraň, když ji nemáte nabitou. Tak. Vzdušník, tlakový kontejner vystačí při tomhle tom výkonu na nějakých 6 zásobníčků. Regulátor, nevím, na kolik je nastavený. Zatím se tomu úplně nevěnu, tomu nastavení regulátoru. Regulátor vyjmu samozřejmě, ale v rámci takového nástřelu na tu pušku není důležitý. Poměrně vysoký most, na kterým je vývr lišta, ale puška se mně osobně velmi dobře sedí. Uvítal bych lícnici a protože tady je tady otvor, tak určitě by na to šla udělat nějaká dřevěná lícnička, aby puška nepřemrzala na obličej. Jinak puška v ceně kolem 18 000 korun, naprosto pohodová záležitost, dřevěná pažba, poměrně dlouhá hlaveň. Ta puška funguje. Když byste po ní zatoužili, ty pušky vozím, držím na ně servis. A já budu rád, když se kouknete na moje další video. Tady před kamerou snad nestrapněný Alexus.